Devátá propagační jízda Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska byla letos věnována 25. výročí znovu obnovení činnosti Hasičské vzájemné pojišťovny. Na závěr deváté propagační jízdy uvozuje předávání slavnostních praporů, ke kterému dojde za malou chvíli, a což je pro jednotlivé sbory hasičů to nejvyšší ocenění. Hasičská laurinka z roku 1928 letos zamířila z Jáchymova přes Litvínov až do cíle, kterým byly hasičské slavnosti v Litoměřicích. Velitelem jízdy byl Herbert Barták, praporečníkem Stanislav Ušala a hlavním koordinátorem akce Josef Nitra. Starosta Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska přebírá slavnostní prapor deváté propagační jízdy Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Předání toho slavnostního praporu z té krásné škodověnky Laurina Clement z roku 1928 vlastně otevírá slavnostní část dnešních hasičských slavností, která pro vás jako diváky znamená sledovat připínání stuh na centrální prapory jako nejvyšší ocenění jednotlivých hasičských sborů. Kraji v městě, v polském městě Jáchymov. Tam tak jsme pokračovali nahoru na Boží dár do kraje Ústeckého. Tam se projeli pár sborů dobrovolných hasičů při různých jejich výročích a tak se tam zastavilo. Pohostili nás, různě spali jsme v Litvínově a z Litvínova se pokračovalo z Nerbírina, Teplice, okresnosti nad Labem a tam tak jsme přes Milešovskou přejeli do Hlonského okresu, do obce Kostice a jízda byla zakončena předběžně v Libochovicích, odkud tato stříkačka pochází. Jo. Kolik jste zhruba během vaší cesty najeli kilometrů? Podle tachometru, co má tento stroj, tak jsme najeli 378 kilometrů. Tady v Litoměřicích na hasičských slavnostech jsme ukončili devátou propagační jízdu Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, která jela z Jáchymova do Litoměřic.